pojedem, kousek aspoň. Dneska má 12.2, vůz 1062, takový to nějaký taková dvěpěčka, co to je, že? A budu vyjíždět z vozovny Medlánky, přes Míčku, nahoru vyjedu na technologický park, to bude zajímavá výška, že? A od tam vlastně jedu jako trojka na starou sedu. Takže pěkně po věří, potom povolíme na Českou a starou sedu. Ten výjezd bude hezký. Ten 105 už jen tak na Jelší kovně teda, no doufám, že pojde dřív než já. Zasnem, rožnem. Jo, na chvíličku vystartujeme. Ještě byš. Vždycky potřeba počkat úplně na ten svůj čas. Tady nám to zacvrlíká, tak cinknem a jedem. Samozřejmě stoupneme do fronty. Přijde tam zase ze dvou stran všechno. Jo, tak můžeme. Potvrdíme odjezd. Příští zastávka Technologický park. Vydám zprava ještě, vydám mi to, jo, vypadá to dobře, tak vydám do fronty stoupne. No a já budu zatáčet dolevo a potom na výjivce. Asi to budu muset jít domů. Přestavit. Tak. A ten tam taky jede kolega, výborně, takže takhle zastavím a pojedu za ním. Desítka tam má taky výjíždí přes technologický park, tak mám kliku. Akorát je tady povinné zastavení. Zastavíme. A jde. Autobusy. Sice svítí, ale stojí ještě. Narovno, protože jinak bychom jeli nahoru do dílen. Tam se odstavují, jsem viděl,
si vozí, některý kačiny vozí ho nahoru na kopec. Kdyby vyjížděli autobusy od garáží. Výjimku si dáme doprava. Aby jsme nedali za kotel. Jdeme jako za kotelnu, ale potom odbočíme na technologický park. Perfekt. No, výjivku máme doprava, směrovky. Když se končí, tak se zajíždí senka doleva, no. Na čtvrtou kolej nebo kanál, nebo k tomu říká, jo, tak výborně. Zablokovanou, tady je 15 krát. Tady tečky opatrně, radši ještě posypat trošku. Stoupání slušný. A nahoře je mlhava, to bude hezký. Nahoře máme mlhava, tady můžeme zrychlit, takže 45 km, tak když to bude těch 35, to bude akorát. Nahoře máme mlhu hezký. Co je nevidět. A tak asi bude zase hezký, no, že včera popršel trošku. Tam jdeme na levou kolej, že? Přes technologický park. Ještě jedno. Jo, přes levou kolej. Si teda na levou kolej. A jak se říká, že to je jistota. Ale pro jistotu se radši podívám, že? Takže ano, technologický park, levá kole, tak jde v pořádku. Dobře. Zasneme. Máme odjezd za 2 minutky. Nebo která se vyjeli. Že není dneska není taky krásný barevný svítání, jak to bylo v pondělí nebo kdy. No, to bylo nádherný, a to video se nic nazval. Dneska to máme z mlhy. Takže jsme na TBčku. Dojde na tu 10 a to by to mohlo stačit, ne? Ať nemáme to video zbytečně dlouhý. To tady potvrdíme. Ještě popojdem teda, škvípce, když tak. Pak už pofrčíme, stačí.